Dnes se v našem magazínu vypravíme do Jablunkova, kde se rekonstruuje knížecí dům v centru města. Buduje se v něm nové muzeum Trojmezí. Ukážeme vám, jak daleko oprava této památky je a jaké expozice se tam připravují. A v Krnově do roka a půl vyrostou tři nové domy pro klienty Harmonie, organizace, která se stará o handicapované spoluobčany. Řekneme vám, jak by mělo vypadat moderní zázemí pro klienty s autismem, budované podle zásad reformy psychiatrické péče. Nejprve ale zamíříme z Ostravy na jih. Pro naši první reportáž jsme zajeli do Frýdku Místku. Této lokalitě se říká Bahno Hlíny a je opravdu věrná svému názvu, kdysi v minulosti tu bývala bažina, později pole. Zhruba od března letošního roku se tu staví nový přivaděč na obchvat Frýdku Místku. Jsme na silnici, kterou budujeme jako nové napojení ulice Pálkovické na dálniční přivádět. Jde o to, že díky vlastně obchvatu, který vzniká kolem Frýdku Místku, by bylo vhodné, aby občané najížděli přímo na dálniční přivádět, nikoliv přes město, a z toho důvodu jsme přistoupili k výstavbě této propojky, která sice měří necelý kilometr, ale zahrnuje v sobě spoustu dalších prvků, jako jsou chodníky, kruhové objezdy, kanalizace a hlukové protistěny, takže ta částka se vyšplhala na 59 milionů korun. Většinu této sumy, zhruba 51 milionů korun, pokryje evropská dotace. Stát přispěl téměř 3 miliony. Zbytek, zhruba 6 milionů korun, zaplatí kraj. Věříme, že tato komunikace vlastně bude mít přínos ke statutárnímu městu tady Frýdek Místek, protože tím se řada občanů vyhne tomu centru a sklidní se doprava. Na druhou stranu jsme docela v těsné blízkosti několika rodinných domů. Myslíte, že budou dostatečně chráněni? Byly propočteny, vlastně byla udělaná hluková studie, kdy na to byly právě připraveny ty protihlukové stěny. Majitelé těch rodinných domů byli účastníci stavebního řízení, takže byli obeznámeni s celou stavbou a nevznesli připomínky. Uvidíme, jak ta skutečnost nakonec bude vypadat, ale jsme připraveni, že pokud by hluková studie ukázala, že je potřeba přijmout další opatření, tak je pak provedeme. Pane Mikštajne, vím, že ta stavba měla asi nebo má asi 3týdenní zpoždění. Proč k němu došlo? No, došlo k tomu, že klimatické podmínky byly pro nás nepříznivé. Na jaře hodně pršelo a ta půda byla velmi rozmočená a největší úskalí je tady, co vidíte, že tady ty pole, všechny stahují pole v tímhletým místě, které je a které teče tady do místního rybníku, vznikla vlastně velká bažina. Stavařům se tu utápěla těžká technika a stroje. Nezbylo jim než počkat, až půda vyschne. Teď už je většina prací hotová. Sanace, násypy a konstrukční vrstvy, včetně asfaltu na většině silnice a také autobusové zastávky. Už je tady protihluková stěna udělaná, je tu okružní křižovatka udělaná, veškeré obruby, chodníky vlastně už jsou dokončené, vlastně včetně obrub. A profilace příkop se současně teď budujou a dělají se dosypy krajnice. V průběhu listopadu bude částečně naveden provoz na nově zbudovanou komunikaci a úsek, který je v dnešní době řízen semafory, jednosměrně bude následně rekultivován. Tato cesta, která už bude nefunkční, se odstraní a lokalita bude osázena stromy. Téměř kilometr dlouhý nový přivaděč má být hotov těsně před koncem roku. Jak ale Jiří Dokoupil upozorňuje, bude zatím zprovozněn jen omezeně, protože nový obchvat města v režii ředitelství silnic a dálnic se ještě staví. Komunikace bude v tom předčasném užívání od toho 21. prosince. Předčasné užívání je zvoleno z toho důvodu, že nebude zajištěno připojení na obchvat Frýdku Místku nebo na první etapu Frýdku Místku.
v rámci zpoždění, které stavba obchvatu nabrala, nebudou propojeny na tyto komunikace. Takže tady bude zajištěna pouze obslužnost pro místní občany, kteří bydlí na ulici Kolešné. Opouštíme důležitou dopravní stavbu a jedeme se podívat na rekonstrukci krásné památky v nejvýchodnějším městě republiky. Jablunkov má 5 500 obyvatel a opravdu dlouhou paměť. První dokumentovaná zmínka pochází z roku 1435. Nás to bude zajímat knížecí dům, ve kterém vznikne Muzeum Trojmezí, nová pobočka Muzea Těšínska. Chceme v těchto prostorách vlastně zachovávat všechny památky tady z celého okolí, abychom přiblížili to, jak lidé v tomto území žili, jak se jim tady dařilo a jak ten život prožívali. Historik Muzea Těšínska, pan doktor David Pindur, povězte, pane doktore, čím je ten knížecí dům zajímavý? Tak ukazuje se, že se jedná o v podstatě nejstarší zděnou stavbu nejen v Jablunkově samotném, ale i v celé této části někdejšího Těšínského knížectví. Ta nejstarší část toho domu, v které se právě nacházíme, pochází z 16. století, takže i ty klenby v podstatě nad námi jsou renesanční. Ten dům, jak již název napovídá, patřil těšínským knížatům z rodu Piastovců a je spojen s pobyty dvou kněžen, Kateřiny Sidonie a její vnučky Alžběty Lukrécie, která zde pobývala dlouhodobě v době 30. války, kdy v krajem táhla nepřátelská vojska Švédové a ona se tady vlastně tak trochu ukryla z nedalekého Těšína do podhorského Jablunkova a strávila zde 2 roky v letech 1645 a 1647. Cenný dům kraj nejprve za 9 milionů odkoupil. Jeho oprava přijde asi na 27 milionů korun. Zedníci, kameníci, pokrývači i klempíři, ti všichni tu teď mají plné ruce práce. Samozřejmě náročné je to poměrně dost, protože se jedná o historický objekt, to znamená, že je to náročné hlavně na řemesla, které ještě ovládají ty staré technologie a kteří nám pomalu jistě vymírají nebo odchází do důchodu a těch mladých, kteří by je nahradili, moc není, takže je to samozřejmě trošičku na ty kapacity komplikované, ale jak jste asi viděli, porovali jsme se s tím. Nalezené artefakty budou restaurovány a zpřístupněny v novém muzeu Trojmezí. Jeho stálá expozice pod názvem Krajina a lidé zmapuje život v nejvýchodnějším cípu republiky, na hranicích Česka, Polska a Slovenska. Měla by zevrubně představit to staleté sepětí zdejšího obyvatelstva s tou krajinou, s touto částí Beskyd, s přírodou, ale i těžký život, který tady byl až dlouho do 20. století. Moderně pojatá expozice přijde na 12 milionů korun. Představí i fenomény tohoto kraje, salašnictví a pastevectví. Atraktivními exponáty určitě budou vycpaniny zvířat, která žijí v okolních lesích, třeba rysa nebo jelena. A konzervátorka textilu Ludmila Březinová se svými spolupracovnicemi už šíjí pro Muzeum Trojmezí repliky místních krojů. Především ten jablunkovský nebo jackovský kroj je na přípravu velice náročný, protože on měl hodně zdobných prvků, i takových řetízků, lancušků, takže i toto všechno se vyrábí teď a na těch figurinách to bude možno zhlédnout. Očekáváme, že někdy v polovině příštího roku bychom mohli slavnostně toto muzeum otevřít a představit všechny ty klenoty, které se nám podařilo nashromáždit, představit veřejnosti. A jsme před cílem dnešních proměn. Naši okružní jízdu tentokrát uzavřeme v Krnově. V Dobrovského ulici v Krnově dosud byla tato školní zahrada se starým skleníkem. Už brzy ji ale čeká velká proměna. Zástupci kraje totiž předali 1. listopadu parcelu stavební firmě. Tady na tomto pozemku, který se za námi vyskytuje,
se chystáme zahájit stavbu 3 jednopodlažních domů pro naše klienty se zdravotním postižením. Domy jsou určeny pro klienty krajské příspěvkové organizace Harmonie, která v Krnově a několika dalších městech působí řadu let. Aktuálně se stará o 140 handicapovaných. Jsme organizace, která poskytuje sociální službu klientům s mentálním postižením nebo se zdravotním postižením. Máme několik služeb, máme dům pro osoby se zdravotním postižením, chráněné bydlení, sociálně terapeutickou dílnu a doufáme, že za rok tady vznikne nový objekt pro další klienty. Nové zařízení bude určeno lidem se závažnou duševní poruchou, autismem, kteří vyžadují zvláštní péči. Stavět se bude v duchu zásad transformace pobytových sociálních služeb. Vyrostou tu 3 jednopodlažní domky s prostornou společenskou místností a kuchyňským koutem. Celkem tu bude žít 12 klientů ve 4členných domácnostech a každý z nich bude mít vlastní pokoj. Je to posun k přirozenému prostředí. Opravdu, aby se starali o takzvaně svoji domácnost s pomocí sociálních pracovníků, ale tak, aby se dostali na zahradu, kde budou moct využívat celou tento projekt vlastně celé zahrady a budou zde moct strávit svůj volný čas. Ale jde nám i o to, aby se lidé dostávali normálně do města, mohli si jít nakoupit třeba v doprovodu, ale prostě, aby si užívali život jako každý jiný. Tyto domky v Krnově tedy budou dalším krokem na cestě transformace pobytu bytových sociálních služeb. Moravskoslezský kraj k ní přistoupil jako první v republice a postupně vytváří příjemnější alternativy k ústavní péči o postižené. Aby se zdejším obyvatelům žilo pohodlně, budou domy vybaveny mnoha bezpečnostními prvky. Dělení samostatně musí být uzavíratelný, musí být otevírané na kartu, aby ten člověk, který samozřejmě má nějaké to postižení, nám neodešel zmateně nikde tam, kde nemá být, nebo aby nám neutekl ven. A na těch sociálních zařízení samozřejmě to je včetně sprch a WC, který většinou musí být pro imobilní lidi, to znamená s tím, že je tam, když se mu udělá špatně a spadne na zem, tak je tam taková speciální šňůrečka 15 cm od země, aby ho mohl zatáhnout a začne blikat světlo, aby obsluha věděla, že je nějaký problém. Autorem architektonického návrhu je renomovaný ostravský architekt Dušan Rosypal. Stavební firma má na realizaci 15 měsíců. Moje první otázka byla, jestli se všechny stromy pokácí, nebo jestli tady nějaká zeleň zůstane, tak říkali pánové, že určitě se počítá se zahradou. Měly by to být fakt jako takové víceméně jako nízkopodlažní rodinné domky. První obyvatelé by se sem mohli nastěhovat asi za rok a půl. Náklady na nové zařízení sociálních služeb v Krnově se vyšplhají na 39 milionů korun. Z toho 22 milionů jsme získali z evropské dotace, 1,3 milionů je státní dotace a zbývající částka jde z rozpočtu Moravskoslezského kraje.